Posloucháte Radio Kiss, povídáme si o vysoké škole vojenské, což je Univerzita obrany v Brně, a mám tady Honzu s Andrejkou a už jsme vlastně úplně na konci. Samozřejmě mohli bychom se povídat dlouho, ale mě by třeba zajímalo, jak je to s koníčky, s vašimi hobby během toho studia i toho pracovního poměru, když už jste vlastně v armádě. Máte čas nějak na to se věnovat svým koníčkům? Tak určitě po té čtvrté hodině máme času spousta, jako když nemusíme zrovna studovat, což je pro nás teďko nejpřednější v tom zkouškovém období. No a jaké jsou tvoje největší hobby? Tak rád se zajdu hrát volejbal, nebo jenom tak posedím s kamarádama. Mm-hmm. A Andrejko, ty? Já si ráda zajdu zacvičit do divadla, ráda čtu, já si myslím, že je na ty koníčky na univerzitě dost prostoru. Takže... Mm-hmm. Máte tam fitko? Přesně, tak máme tam fitko a úžasný sportovní areál, kde vlastně na to sportovní vyžití dost prostoru. Jo, a je to všechno jako zadarmo? Je to všechno zadarmo vlastně pro studenty. Jo, takže ty si tam prostě napíšeš hodinu do nějakého pořadníku, jo, když je volno, tak prostě jdeš makat, cvičit. Víceméně. Super. No a to by mě ještě taky zajímalo, jak je to tam třeba se stravováním, s kuchyní? Tak Univerzita obrany má vlastně svoje stravovací zařízení. To stravování není bezplatný, ale jsou tam různé příspěvky, takže oběd jde opravdu na... Vaří dobře, Honzo? Vaří dobře, ano. Tak to jsem rád. Ještě přemýšlím, že bych si dodělal nějaký diplom. A když se ještě podíváme do té budoucnosti, když vyjdete tuhle školu a budou z vás důstojníci armády České republiky, kam byste to chtěli takzvaně dotáhnout, Honzo? Tak já budu spokojený, když budu dělat dobře to svoje zaměření, které teďko studuju, a tam mi bude fajn. No ale kde se třeba vidíš za 2, za 3, za 4 roky? To já vůbec ještě nevím, ještě jsem nad tím takhle vysoko nepřemýšlel. Určitě bych chtěl být v práci někde jakoby blízko domova, kde teďko bydlím. To by pro mě bylo asi nejlepší. Mm-hmm. A ty, Andrejko? Já bych za pár let ráda řídila tvůj provoz v náměšti, tak doufám, že se zadaří. Mm-hmm. To znamená, to je ta věž úplně tam jako tam nahoře, sleduješ přílety, odlety a všechno řídíš. Dalo by se to tak říct. Taky. Mm-hmm. Výborně. A když bychom chtěli ještě ty posluchače nějak motivovat, tak pro koho je třeba tahle škola určená, nebo kdybyste to vlastními slovy měli jako nalákat, tak co byste jim vzkázali? Tak Univerzita obrany je otevřená vlastně všem cílevědomým lidem, kteří vědí, co chtějí dělat a mají jistotu vlastně zaměstnání a peněz. No a Andrejko, ty jsi tady dneska za dámské osazenstvo vaší školy. Jak ty by si motivovala ženy, nebo pro které ženy je vlastně tahle škola určena? Tak já bych řekla, že vzhledem k rozmanitosti oborů na univerzitě si může vybrat každá slečna, která, jak jsem říkala, by chtěla dělat něco od lékařky přes personalistku až právě třeba po řídící letového provozu. Veškeré informace, jak se stát třeba vojákem z povolání, najdete na stránkách kariera.army.cz. No a tyhle webovky jsou vlastně pro vás, koho to bude zajímat, vstupenkou do světa ozbrojených sil, a to včetně všech vojenských škol. A ještě jednou děkuji studentům 4. ročníku této fakulty vojenských technologií. Díky Honzovi a díky Andreji za návštěvu. Děkujeme. Děkujeme, na shledanou. Hodně štěstí.